Čau čau, zdraví vás kuncož a já vás vítám u 36. dílu ze série Hunter Strike Ok, se budu Ice Online nebo Ice Wolf, jak to tady je to prostě v popisku videa a nevím jestli jste si všimli, ale minulý díl jsme udělali level 40, takže už jsme trošku dál, ale bohužel se mi to nepovedlo stočit na kameru, protože mě frat přestal natáčet z důvodu města na disku a šlo opravdu o minuty. Kdybych prostě měl o 5 GB víc na disku, tak prostě jsme to mohli jít všechno na kameře, ale nevadí se rád, dělat, nemá cenu brečet nad rozlitým mlíkem, nebo jak se to říká. Takže já to nějak extra nebudu teď hrotit, protože tak prostě stalo. A chci jsem chtěl mít všechno na kameře, ale prostě je to jedno, nevadí máme poštu a jelikož jsme level 40, tak já teda ještě musím zapnout stopky, jelikož jsme level 40, tak půjdeme do ogáčka, půjdeme si vycvičit spely a dáme si dual talenty, zkusíme, co umí Max chip, takže dneska asi nevím, jestli se dostaneme vůbec k expeníčku. Co si pamatuju, tak minule prosil hráč Galaxion, ať si ho přidám do friendu, takže asi já to udělám. Tak je tam. Já jsem na to totiž zapomněl, takže se ti omlouvám a mám tady ještě poštu, ale tu vyřeším až v Orgrimaru. A nevím, jestli se vůbec budeme vracet sem, jakože tady máme hodně questů, takže bychom se sem mohli na pár levelů třeba do té 42 ještě vrátit. Uvidíme, jak to půjde, já se kouknu, jestli ještě nahrávám zvuk, jo. Dobrý, asi jo. Takže, dneska si dáme hodně takovej... Orgrimar díl, nebo jak to prostě říct. Nechci to dělat je nějak extra dlouhý, prostě nevím, jestli se vůbec dneska k smění dostane spíš, tak trolej tím vám něco, pokecám a zase to ukončíme. Minulý díl jste se začkali dungu, tak dneska zase to bude trošku jiný. Dneska to bude hodně takový technický upgradeovací a takhle. Takže máme pomalýho mountu, takže co, půjdeme si vycvičit rychlost, ale já doufám, že nemusím jít k trollům do Senin Village že tam se mě upřímně nechce. Zkusíme, jestli se bude vycvičit tady u orků. Já myslím, že by teoreticky mohlo. A nevím. Jdeme se tam mrknout k orkům. Jestli nás vycvičí, jako jsme troll. Těžko říci. Si... Mají tam. Co se týče profesí na téhle postavě, tak je hrotit nebudu, protože by nás to akorát hrozně zdržovalo a off se mi nechce něco si dělat, nemám čas furt ten něco dělat a jakož teda jsem si slíbil tu poštu přečíst, tak ještě než půjdu promovat, tak přečtu poštu. Funguje že teda není nic aux, když se to tady tak psychicky připravu. A je to, že máme riding, paráda. <laughs> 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 tak to jsem nečekal, Uh, Senin Village. Píšu o mě, ať do Senin Village. Ale mě se tam nějak nechce, tak se kouknu, jestli, jestli, to nepůjde tady cvičit. Jestli ne, tak se nedá holt nic jiného dělat. Kde je ten trenér? Co mu teď že teď psa, ale on strašně... Mě po mně něco chce. máme mám, já, to, já teď že nekecám, ale já teď kon. Co mám prostě ne, ne za chvilku vozbu. Takže jsem zpátky a omlouvám se teda, že přesně tady klíčelo něco chtěl, nevím co. Ne, nechtěl mi to říct, ale každopádně se musíme vycvičit až se jen což je dost štve, sere. Mrzí. Tak prvně se půjdeme vycvičit na Hunter Trainera. Kde je Hunter Trainer? Kde je Stable Master? E, nepotřebu Ks... Stable Mastera. potřebu trenéra. Ten by mohl být tady. A je tady, paráda. Vycvičí cvičí nás. Jo, tu, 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 tu ty to je spelu, no asi než to všechno pochopím. Mail, jo, paráda. E, tak se koukneme, co nám vycvičil. Beastlore, Callpad, kolik máme petů? Dva zatím, Control P. Revive pet to všecko. Co to je? Co to je? K čemu to je? Čekajte, to musím se kouknout. Co to je? Aha, až to redukuje healing. A to si nechám někde. Ještě takových spelů, co já s tím teď mám dělat. No, a takže to bude. To se budu hodit asi do battlegroundu proti nějakým healerům. Dále tady máme flare, to se hodí taky do BG, to mrsknu třeba. Když nesnáším, když je tolik spolu, protože já pak nevím, kam to mrsknou. E, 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 místo čeho to dáme? Tady to dáme. E, Killshot, Ten se bude hodně hodit. Tak ho mrsknem tady za multi. To je zase moc daleko, co? Berserking nemusí být tady, může být třeba tady. Abych ho dal někam tady třeba ten killshot. Třeba to je jedno. A survival. Tady máme co nového. Freezing trapku, to je hodně důležitá, tu bych dal tady místo téhle. a strčil někam, že nebudu ani používat. Tu bych dal úplně někam prostě pryč, to nebudu ani používat prostě. A ice si lepší, nebo co je ta to je to, jo, to asi nepoznám takhle, no to je jedno. To je jedno, nasadíme si mountíka. A vycvičili jsme si teda... Hmm. Spely. Říkám to dobře, spely, ano, spely. A... Ještě si musíme teda toho mounta... Vycvičit. Koupit ein gold, to mám prozatím, co jsem dostával, tak nějak. Když tak bych si poslal nějaké nějaký postavy, to je je celku jedno. Ale ta pošla to mě fakt dostalo, jsem myslím, že jste mi někdo psal a on to byl by riding. Nevadí, nevadí. Hold. Stane se, že? Hm. Stav vašeho počítače je kritický, to mě nezajímá. To zase kecá, nějaký program, abyste si ho koupili, to mě furt kecá musím ten kompl, buď si ho přeinstaluju, anebo si rovnou koupím novej, abych mohl live streamovat. Jo, teď jsem narazil takový hodně zajímavý téma, že jsem se pokoušel na Twitchu live streamovat, bylo tam asi pár lidí, jakože, a s pár lidma, a prostě se to nepojedlo, protože kompl to absolutně neutáhl. Lagovalo to jako mám dvoujádrovej, teď kompl nějaký 2,5 GHz. A prostě fakt to nezvládl, já vím, že i záleží na grafárně. Ale tu mám docela jako v pohodě. A prostě jako... Ten kompl to totálně nezmákl. Totálně to nezvládal. A prostě ten livestream dnes se nemohl uskutečnit, protože to se nedalo na to dívat, na to video. Takže prostě asi fakt bych chtěl koupit nový komto. Už jen kvůli tady těm livestream a už jen kvůli tomu, že to je takový starý, pomalej, nedá se na něm pořád nic dělat, prostě když jste na netu. Tak jakože na Vovku je to pohoda, na ostatní hry na těch nižších detailech taky, ale jinak prostě... Je... Jinak je to takový prostě pomalý, no. Jako když jste na netu, tak jako, když máte hodně zářev otevřených, to taky laguje YouTube a takhle. Ale není to až tak hrozný, prostě ten kompel se kupoval dobrý, v tu dobu já si mám asi už 6 let a prostě furt je to ještě docela dobrý kompel, jako před ty To jest to byl dobrý kompel, byl aj hodně drahý, ale prostě už má svý za sebou, no. Bohužel. Na ISUS tu taky tady zakládat guildu s Hunterovičem jsme chtěli založit guildu. Ale prostě furt nám nemůžeme najít společný čas, kdy máme čas v oba. Takže prostě nevím. Mě napadlo, že bych to zložil třeba Jan tady na Isu a on třeba na Twin Staru. Že on by byl lídr třeba na Twinu a já tady, ale nevím, jestli si bude vůbec jsem mu ještě o tom neříkal, takže... Až s tím domluvím, nebudu teď tady kecat něco, co není pravda. Ale jako prostě... Musím napsat, by mě na to něco řekl. Ale to je teďka nějak už tak jedno. Hele, tady ten přímo ten Xarty, od toho jsem ten dopis dostal. Xarty, vidíte? Přímo tahle trollka mi psala. 45 goldů, no není to úplně levný. Fast and Furious, to mi něco připomíná, ale... Z, z, z Mounta, kde je Mount Vendor? Kolik stojí Mount? 9 goldů, tak to mám přesně na všechny tři mounty. A jaký si koupíme? Protože já nechci kupovat všechny tři, aby mě ještě zbyly nějaký goldy na něco. Jsem si chtěl koupit Equip. Špatný no. Tak tohle prodáme. Tohle prodáme, tohle prodáme. Tohle prodáme, tohle. Tohle. Všechno, co nepotřebuji a třeba ještě nějaký goldy tím získám teoreticky. Tohle fakt nepotřebuji, nevím, proč tady mám, tohle taky ne. Mystery meat. Jasný, já jsem to chtěl ještě tak do té banky, co? Vám to všechno bylo s sebou, takže to je jedno. Počkej, nebyl ten ten lepší, jak můj, doufám. Ne. Já mám docela lov věci, protože prostě jak to začne, to pak rychle expit, ale pro 28 taky nechcem. Jak pokud začnete strašně rychle expit. Tohle prodám proba, to není k ničem. Bagl 3 a takhle. Jak po začnete strašně rychle expit, tak prostě ty věci už nestíháte si zhánět, no. Že pak se vám stane, že třeba máte něco... Když já teď nemám až tak šílený, jako jo, třeba tohle, prostě pro level 16, přitom jste 40. Tak to hold je, tady to si nechám, to pak udělám ohňostroj, že budeme zakládat gildu. A koupím si teda všechny tři mounty, nebo jenom dva. Když mi se líbí všechny, tak já si musím koupit všechny. Vyjde mi šest goldů. Ještě jste mi ty goldy poslali. Ty ten riding mám? Co je to za kravinu, když já ten riding mám? Co je to za kravinu, proboha tohle? Jsem teď 100% jsem, ale jak to tohle mounta, ty? Jaký jsi mě vycvičil? Opinions, riding... No teď jo, teď ten riding mám. Co je to za kravinu, tak já jdu logout. Ty ten riding mám kruci, tak já nevím, co zase máš za problémy, ty. zveden. Takže tady máte olivovýho, orange a blue. Všechny jsou prostě hrozně pěkný, já si nemůžu vybrat, tak prostě budu mít zase jak tady všechny tři a budu je prostě střídat. Že se mně líbí všechny. A mám hrozně na mounty a na... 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 Varovi, ale máme 12 minut, tak aby jsme věděli. Tak jsem zpátky, omlouvám se to vovko, měli, že to se jí spadlo, nebo co, prostě plná kravina. A už teda konečně můžu si ho vycvičit, takže si vycvičíme mountíky. Zbyl mi ještě 6 goldů, takže to je parádní. Eee, protože jsem si chtěl koupit ještě kovu na aukci, jestli nejtřeba nějaký equip, a pak tu nedíl úplně jako ukončit že prostě to nemá cenu nějak extra protahovat. To nedělali jsme se prostě jenom tak šli projít do Orgrimaru. Pokoupit něco. A je se koukit, tak ten mount vypadá prostě jako pěkně, no. A je, a je rychlej. Trošku mě to laguje ta hra. A to nevadí. A... Zpátky do OGáčka. Při ještě než nemáme načtený. Aspoň jak dlouho natáčím. Cože? tak dlouho natáčet takovou blbost. Straší, ten čas strašně letí prostě. Jsem říkal, že to bude pět minut tohle trvat a ono to trvá hrozně dlouho. Blbý, no. Takže, co, zjistili jsme si i nový spelly. Killshot to je, když má 20% nebo méně hápek. To je docela dobrý. V dungu třeba. To často bude mít mopka. Po 20% hápek. A v ogčku v Orgrimaru se koukneme uh, do aukce. Jediný, co bych si chtěl koupit, jsou asi ty rukavice nějaký. A nemyslím jestli se, budem, že se vejdem do 6 goldů. Takže tak jako nemyslím, že jsem úplně chudák, já mám na ostatních postavách 9000, tisíc, takže jako já mám goldy, ale nechtěl jsem si posílat, ale asi si počul, když tak kdyby náhodou. Ale ne v teďkom v tomhle díle, nebo tak. Vidíte, i tam level 25, to je prostě hrozně málo. Teď to je třeba 43, 40, 35, 1. Aha, tak to je kvůli Heirloomům, protože oni mají tam level 1. A těch mám poměrně hodně. Někdo mě píše, jestli mu dám Skype, že bych se na něco zeptat. Můj Skype je... Tak je dobrý. To se dím, že mi teda někdo píše ve hře, to stává mě málo kdy. Tak a půjdeme. Co půjdeme udělat ještě? Jo, tu aukci. Chvíli, že se tady nezabiju. Haha, going down down. Koukneme se na aukci. Takže co chceme chtěli? Armor, teď už můžu vlastně i ten No a to tam ještě nic pořádného nebude. Vest. Tak jo ty stamina, to asi ne, koukejme se na něco ledr ještě teda, ledr wise. tohle třeba, Protože já jsem nechtěl vice, já jsem chtěl handky, já jsem ale, tak tohle bychom mohli koupit za těch 4 goldy a Hentky. Hentky jsou kde pak. Kde pak jsou. Hmm, tak to nepotřebuji takhle kvalitní. Tak koupíme ten vajst a končíme videjko. Koupíme si ten pěkný vajstík. Tak paráda. Ještě mi zbyly dva. Krásné goldy. <laughs> Eh, uh, tohle vezme, vezmeme si ho, staminu nepotřebuju na dungy, že jo, to je mi úplně k čemu. tak jo, vytunili jsme se aspoň trošku a doufám, že vás to aspoň trochu bavil, nevím, jak dlouho to natáče, doufám, že tam bude aspoň zvuk nahraný a uvidíme se u dalších dílů, kde už půjdeme expit a uvidíte třeba na 7 BG, uvidíme prostě podle toho, kolik bude hodin, kolik bude hrát lidí, co se bude dít, prostě záleží na všem ostatním, takže se vám díl líbil, nebo rád, že dáte like, napišete koment, nebo dáte třeba odběr, který mě taky rozhodně podpoří, aspoň vím, že vás to baví, takže uvidíme se u dalších a čau čau.